Ahojičko, tady je Milado, já vás vítám u posledního partu Walking Dead. Ano, velký finále. Tak, rovnou se pustíme do hry, nebudeme se nějak zdržovat. Nebudu opět kecat do toho vyprávění, jakoby, prostě, je to spíš jakoby gameplay, málo kecání. Vernon, get out here. There doesn't have to be any trouble here. All I want is the girl. Give her back and nobody needs to get hurt. Clementine, are you all right? Where are you? Vernon, you son of a bitch. Tony. Where have you taken her? This isn't Vernon. And you should really watch your tone. Clementine's fine. But if I were you, I'd choose my next words very carefully. You're fucking dead! I don't know who you are, but I will kill you! Do you understand? I know you will. She knows you will. Say goodbye. Takže to bylo to, co se stalo v minulých dílech, přesně jak jsme skončili, že vlastně Clementine vlastně se ztratila, unesli nějaký týpek vlastně z rádia a teď se nám vlastně by vlastně ozval, my jsme si mysleli, že to byl ten starý děda, který nám pomáhal minule a ta jeho, ten jeho tým, ty jeho důchodci. A ovšem, jak to tak vidíme, tak jsme se asi zmýlili a byl to úplně někdo jiný, teda nějaká další záhadná osoba. Každopádně teda drží nám Clementine a my jsme byli pokousáni zombíkem, když jsme hledali Clementine, takže to není to nic moc. Jsme pokousaný, to znamená infikovaný a znamená, by se z nás měl stát zombík. Což určitě není dobrý, hlavní hrdina je pokousán, je to velice špatný, vše nasvědčuje tomu, že prostě Lee umře. Ale jestli to tak bude, uvidíme. Tak. Jasně, oni budou držet dveře a my máme za úkol najít vlastně nějaký další východ. Dobře to tady jistě je s těma pistolkama. Nic tady není. Jasně, jasně. Jo. No, ve seriálu Walking Dead vlastně, tam byl vlastně v té druhý nebo třetí série taky pokusaný vlastně ten Herschel z té farmy, který byl i v tady tom díle Walking Dead, jakoby v tady té hře. A jemu usekli nohu a on přežil, že v podstatě tu infekci zastavili. Ovšem, oni mu tu nohu usekli hned. Tady ten Lee, už infikovaný, dejme tomu nějakou tu minutu. Takže nevím, kdyby si teď usekl ruku, nevím, jestli by mu to zachránilo život. Pardon? Tak. Něco jsme našli, tady nic není a půjdeme teda zkusit najít rychle nějaký ten vchod. Ty zombíci tam nahoře, to je úplně hnus. Co přehánějí. Hey, I think I found a way out. Omlouvám se. Tak, zkusím použít tohleto. Dobře. Máme to tam. I'll have these doors open in 2 seconds. Dobře, 2 sekundy. 1, 2. Už máš zpoždění. Pojď. Ajej. Že už nás šla infekce, že jsme byli v prdeli. Fuj, ten hus. Šílená epizoda, viděl jsem trailer. Ale prostě. Is he alive? Shit. This is bad. Fuck! Tell me more than okay. This has to be done. Sorry, pal. I gotta do it. Don't kill me! Stop! He's awake! He's still bitten! So? No? This is about trying to save him. At the very least, buy him some time. Do we have to cut it off, though? Do we know it works? We don't know anything. Is there gonna be a lot of blood? There's gonna be a shitload of blood.
What if he dies? Then the rest of us go after Clementine and get the hell out of Savannah. Jdeme na toho. Usekneme mi tu ruku. Let's do it. Maybe it'll work. It's a big risk. Yeah. We're down here without a lot of options. Fuck it. Cut it off. Fuck it. Cut it off. Seriously. Pravdu? Yeah. Yeah. Takže fuj, to je hnus, takže zkusíme, necháme si teda useknout ruku, což by si teda fakt jako asi v reálu useknout, ty vole, nevím, no. Fuck this, fuck, just gotta do it. Ty, to je hnus. No a ještě tady tím, ty vole, kdyby asi nějaká sekerka byla nebo něco, by to třeba bylo v pohodě, ale tady tím pomalým řezáním, ty vole, oh. Oh Jesus, fine. Oh Jesus. I'll go as fast as I can. Fui. You can do it. You got Try to stay still. Oh God. I know. Ty vole, to je hnus. Fui. To bylo fui table. Tady ten part bude trošku kratší o něco, pokud budete chtít rychle další part, tak víte, co máte dělat. Like, hodnotit a trošku tím popostrčit, ať přidám do toho natáčení. Jinak teď vlastně vychází Assassin's Creed 3, takže budu hrát Assassina. Toho natáčet nebudu, protože to je blbý natáčení. Když jsem hrál už horší hry, které se moc nebyly moc dobrý k natáčení, ale... A to nevadí, Assassina prostě jsem nenatáčel nikde a ani ho neplánu natáčet. Na to jsou jiný machři. Ty, to je hnus. Oh, this hurts more than you could believe. Do you think you'll be able to travel? Still see, you lost some blood. Fingers, takže stále cítí jakoby prsty. To říkal taky ten Herschel. Yeah. Good. The elevator's open. Let's go. Měli mi tu ruku useknout celou. I'll bring up the rear. I don't want to bleed on anyone. Kde to zase leze? Jo, to je vlastně ta výtahová šachta, takže jdeme nahoru. Někam. Jeez. To je z jednou rukou šplat, protože přijde. Musíme být tak tiché, jak možné, a vidět, jestli můžeme dostat do plochého pokoje, nebo dokonce do střechy. Myslíš, že je to možné pro tebe? Yeah. Keep going. Ty prdio. Quiet and be seen. You okay down there? Remember, quiet. No big deal. Another arm would just get in the way. Jesus Christ. What's that? What's that? What's that? Fuj, Rose. Jdeme dál. Jelíš play, no tak. Máš na to, ty vole, já bych sletěl už. Jako ze začátku s jednou rukou je to fajn, ale zkuste si někdy vyšpat takovýhle dlouhý žebřík s jednou rukou. To je docela dřina. Watch out! Co to kurva bylo? Oh jeez, shut the fuck up, man. Everything okay up there? I think I just peed myself. So yes then. Ale fakt jako jednou rukou v takovýhle vejšce, už bych se asi pustil, abych to neudržel. No to je docela fakt jako, s jednou rukou, zkuste si to fakt někdyž... Šplat z jednou rukou, fakt jo, makačka. Musím mít sílu, no, tam nejde o sílu, tam myslím, že o tu stabilitu prostě. Ty a těch zombíků, to je přehnaný, kolik jich tam je, ty vole. To je šílenost. Fuj. Hnus. Loading, takže bychom se měli dostat na střechu. Já, jasný. Jsme na střeše. Oh yeah! A jsme všichni zatím. No help, help. Hospital. No help. Šla barva asi. Tvole. Remember when Savannah was empty? Those Crawford bastards did one thing right, I guess. There must be thousands of them. Did they follow us here? It sure seems like it.
That's crazy. They can't track. They just roam. Is it? That fucking train wasn't exactly discreet. Well, what do we do now? We need to get off this roof as fast as we can. It's not safe down there. We can't just walk through the streets. You planning on growing some wings? It's taking an immense amount of willpower to not make a crack about that suggestion, coming from the one-armed man. That joke will be funnier once we know if this works. Že dole to není bezpečný. Let's get our bearings and see if we can figure out a way to make it across town. Good? Good. To slunce, ty vole. To je trošku přehnaný. Ale. Zvoneček. Že jsme odlákali zombíky. Počkej, já chcem se s Omidem. Jsem líbí jakulý ty oči vždycky, když se mu něco prostě jako by to. What's up over here? Bell tower. That's what's up. Hm, yeah. That could help. Jo, to může pomoct. Co tam vidím? Co tam můžu dát? Co tam je? No way. It's higher than this roof for starters. Yes. To je prostě nedošáhne. Takže, jaká jiná cesta? Děláme se dozadu. Dobře, už se nedostaneme. Kybličky s barvou. Ale žebřík. Yes. Proč to tahá sám, ty vole? Proč mu nikdo nepomůže? Wow, you need some help with that? Jo. I got it. Když ty vole, kámo, šetří se, vole, máš jednu ruku, teď si vyšplhal žebřík, ty vole. No, jak bych byl v prdeli. Damn it. Ani přitom nemůžu to nepomůže, no. Jednou rukou to vytahuje, vole, ty vole, tak to je borec. Tak to je šílený tohleto. To je fakt přehnané. Yeah, could buy us some time. Draw as many as we can this way. Get down off the roof on the opposite side and bust our asses getting back to the mansion. You think you should be the one to go? My leg's feeling better. Let me do it. I'll do it. Moje noha je lepší, nech mě to udělá. Yeah, Ben will do it. Ben to udělá. If we have to decide who takes a risk like this, it should be the guy who's got the least to lose. What's the worst that could happen? I get bitten again? So we're agreed then. Tak jdem, no. Mám takový pocit, že... ...že tak ten žebřík koukám, tak... Why the hell are we letting the one-armed guy do all the high-risk maneuvers? Because the one-armed guy insists. Now shut up about it. That thing looks a little rickety. Maybe keep that shit to yourself next time? Yep. Provokuju. Ten žebřík by se věděl, kdybych se složil. Tady ta strana by šla zpátky. No, vidíme. O čem jsem mluvil? Ti chlapče! Ty pičo. First blood. Holy shit, man! Are you okay? Yeah, I'm fine. I was wishing I had my other hand. No shit! Try to find another way out of there? Nějaká jiná cesta tady? It's locked. Shit. The exit in here's locked. Tak zatahuj. Přeláky zombíky, ať máme volné ulice a můžeme se vrátit do toho baráčku. No, pojďte vy koblížci. Pojďte. Opět. Školní zvonek, velký. Tak, a teď cestu zpátky. They're coming this way. To tons chceme. Of them. Jesus. Now get back here. Kvůli ty oči. Tak a budeš se skočit, chlapče. Ne dolů, ale tam. A to bych to neskočil, ty vole. Ty pičo. I think I have to jump. There's no way back. You can make it. It ain't that far. You got this, motherfucker. Ty to zvládneš. Skoč. Aha, jo, musím se rozeběhnout. To je dobrý nápad, se rozeběhnout.
dobrý nápad. Já bych umřel. Skoč! Uhu. A nikdo mi nepomůže! Nikdo mě nevytáhne! Jo, super, všichni na mě serou, juhu! Good goddamn leap, pal! Čuráku, jde mu pěstí. Let's get the hell off this roof! Mám jednu ruku, ale oni mě nechají takhle, no to je. No, dobře, dobře. Silnice máme vlidněný. Teda... O, žádný sraní, že? Proč ne, že? To bylo v traileru, tak jako zastřelil tu pistolku. Jo, tady ho infikovali, Lia. Lia. Holy. Ale, no jo, loď. What the fuck? Mhm. Ej, tak to mě teda come zajímalo, on, co by se stalo, kdyby... Come the fuck kdyby on. Kenny nešel a hlídal tu... A hlídal tu tu... This was Vernon. You think so? A hlídal tu v loď, by se zajímalo, co by se stalo. Lee's right. It was Vernon and that support group. No fucking way! The invalids? Their actions, contradict your characterization, but yeah, the invalids. He's right. They're not invalids. They're just people. People who've been dealing with shitty situations even longer than we have. No wonder they got the jump on us. I don't give a fuck if their make-a-wish was a fucking boat ride! When I find them, I'm gonna rip their throats out! I can't believe they did this to us. It's sick. It really is. They use your goddamn sympathy for sick folks and then stab us right in the back! They didn't use shit. They did what anybody would have done. They've been living like ghosts forever and they were fed up. That's it. He says he feels bad about leaving Clementine behind. But the boat was an opportunity they couldn't pass up. Vernon probably planned this out the second he laid eyes on that boat. They fucked us! Mě zajímalo, kdybych dal tu Clementine, aby šel s tím Vernonem, co by se stalo. Ty, já jsem se pak zahrál ještě jednou, prostě bude dávat úplně jiný odpovědi. To bude podobný stejný nebo úplně jiný. This is not happening. Everything is so fucked. Clementine is still out there. So we get Clementine and then what? We get the fuck out of city. I'm done with city. We go into the countryside. Že to mu nechce věřit, že to až moc yeah, that seems like a good idea to me. Nobody asked you. You just did. Don't get fucking smart with me, Ben. Chill. Do you remember we had a boat? A boat. Krista's right. Boat was a pipe dream. We still go after Clem and then we get out of Savannah and rethink our entire plan. Rethink? How about we just think for once? That's what I'm saying we do. Calm down, Kenny. Yeah, chill. Ty, on dostal přes držku, ty vole, Ben. We can do this in the yard. Ben, I swear to God. What do we do without a boat? Get to the countryside. Dicked around with cities and coastlines and boats too long. Take her out there. Live as safe as you can, okay? Look, I agree with you. I think out in the country is the safest place to be. But you're not dead yet, so put a pin in that, okay? Where the hell do you get off? I'm just saying we should all chill. Not just you. Chill. Lee's bitten and God knows Clementine how long he has left. Clementine is who the fuck knows, and we're robbed of the only hope we've had. So? So Lee should have left your ass in Crawford. We got enough problems. Fuck you, Kenny! Careful, guys! No, let him. I am so, so, so sorry about Katja and Duck. I am! And I know I fucked up. But stop pushing me around and stop wishing I was dead. No! You know how they die. You've said goodbye. I never got to see my family, my parents, my little sister. Do you get that? Your family is gone, but at least you had them to lose. I never made it home. They could be alive or dead or walkers or worse, and I don't know. So give me a fucking break! Oh, Ben, I'm... Kurva, oh shit! Here they come! In the house! Jako, co se stalo, no? Ben řekl Kennymu, ať se do něj přestane navážet, protože on se mohl aspoň rozloučit s rodinou, že on, ten Ben, že neví, co je s tou jeho sestrou, s jeho rodiči, search the house for weapons.
On it. Takže... Jimmy. Help Krista. Will do. Ben. Go upstairs. And do what? Just go. Omi. Jako kuka. What is it? Front doors. Jaj. Takže prostě jakože on mu dal už sakra jakoby gen pauzu, aby prostě se do Bena přestal navážet, protože bylo to strašně mrzí, jakoby, že to posral, že ví, že to posral, ale jakože aspoň on se mohl rozloučit s rodinou, přitom Ben vůbec neví, kde má svou rodinu. Rychle nějaký nůž. Výborně, sekáček, jdeme. Take their goddamn arms off! Jo, už to se dělá. Jelej, porcujeme vepřové. Maso! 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 Jo, super. Now what? Get ready to fight. This place seems dirty to me. I think we're fine. Ne, nejsme. Ohoho. Ohoho. Jak ho fakt posrali, ty vole. Sturdy my ass! Get upstairs! Go! Zabiju! Hele, to je ta ženská. Mrd! Sýtný. Měla roztrhaný tělo? Jako by břicho? Guys, help me with this! Šup. Dělej. Jdeme. Šup. Dáme. Šup. Ó, to drama! No tak. What do we do now? This will slow down. We get to the end of the hallway. Dáme to do toho do haly a budeme bojovat. Jasně. Já nesmím překládat. When we see an opening, we go for it. How many bullets y'all have? Kolik máte kulek? 3. 4. 2. You all know where to aim. Get ready. Get ready. Já si nechám tu asi ušetřit kulky. Střílejte, já si něco našetřím. Tak, střílejte. Výborně střílíte, výborně podáváte. Jednu. I'm out! Me too! Fuck! Where do we go?